Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jak jste si mohli všimnout, tady na kanále vychází videa sice zřídka kdy, ale když už něco vyjde, tak to naprosto utrhne internet a videoherní komunita se z toho může zbláznit. Tentokrát jsem si připravil naprosto epický video, kde vám předvedu pár velmi mistrovských gameplayů, jak se člověk jako já s nulovým skillem, minimem zkušeností a velmi špatným strategickým myšlením může dostat tak vysokou žebříčku jako já, a to je top 20 ze všech hráčů na celé planetě. Samozřejmě ne, není to takhle. Ukážu vám tady nějaký gameplay. Rozhodl jsem se ukázat na svým v podstatě mrtvým YouTubeovým kanále hru, která je ještě mrtvější než ten můj YouTube kanál, a to je StarCraft 2. Je to hra, kterou já mám hodně hluboko v srdíčku, strašně rád to sleduju, moc rád jako koukám na všemožný turnamenty a události, co se okolo StarCraftu dějou, ale sám jsem velice špatný hráč. Jak špatnej, to si ukážeme v následujících videích, v těch zápasech, které mě rozřadili takovým způsobem, že si StarCraftí bůh řekl: chlapče, ty okamžitě potřebuješ, aby jsme tě šoupli do top 20 na našem ledru, protože seš tak naprosto dokonalej. Takže se usaďte a ukážu vám svoje gameplaye, který nebudu říkat, jak dopadly, ale uvidíte nejepičtější hru, co jste kdy ve StarCraftu viděli. Samozřejmě tohle není pravda, ale užijte si to. Mohli jste si všimnout, že teranní hráč začal klasicky stavěním tady nějaký zdi, abych se tam nemohl případně dostat, což je asi v podstatě nějaká teranní klasika, nějaký klasický zahájení. Nic extra, žádná šílená strategie, vypadá to naprosto standardně. Stavím spawning pool, tady poslal jsem jednoho droníka na scout, abych zjistil, co tady můj soused staví. Naproti mi jde tady jeden mariňáček, nám dorazí scout tady overlordí, který nám zjistí, že se tady opravdu staví nějaké budovy a žádná šílená strategie se nekoná, takže se okamžitě schovám s overlordem, jsem na vyvýšené místo, kam nemůžou mariňáci střílet, a droník se stáhne zpátky na základnu, kde nám pomůže opět těžit. Můžete si všimnout, že jsem v těžbě asi docela pozadu, když se dívám na veškerý začátečnický benchmarky, co máte sledovat a jak rychle stavíte svoje pracovníky a jak máte expandovat. Mám pocit, že tady v 2,5 minutě klasicky už lidi mají asi tak 500 pracovníků a já tady pouze 20, takže vidíte, že to není žádná extra šílenost. Udělal jsem si nějaký zerglingy pro obranu proti těmhletěm mariňákům. Já jsem rozšířil možná až zbytečně svoji zerglingskou armádu a čím jsem si samozřejmě strašně ekonomicky přitížil, protože jsem mohl místo toho udělat třeba 5 pracantů a měl bych daleko rychlejší těžbu, ale cítil jsem se nějakým způsobem ohrožen. Tady nám kolega něco skenuje, ano, proskenoval nám našeho overlorda. Já teprve teď jsem spustil Metabolic Boost, což je vlastně rychlost pro naše zerglingy, a s tímto upgradem jsem velice pozadu, ale nevadí to, zatím nepřítel neútočí a buduje si pomaličku svoji armádu. Já když jsem tady byl s overlordem, tak jsem nemohl vidět, jestli tady kolega má základnu druhou nebo ne, což jsem si mohl ověřit, nebo asi měl bych si ověřit. On má docela saturovanou base, už měl nejspíš dávno expandovat, ale on svoje zdroje soustředil do armády a teď vyráží na útok. Tady to letadýlko je Banshee, která má schopnost neviditelnosti, kterou nejspíš ještě, ano, nemají ještě vyzkoumanou, ale brzo jí mít bude vyzkoumanou, a tady přichází teda útok na mojí spodní, nebo bude nejspíš útok na mojí spodní třetí, Nebude. Kolega se tady armádu připravuje na svoje pozice, já jsem něco asi tušil a udělal jsem další zerglingy, což proti těmhletěm chodícím helbatům s plamenomety je dost špatná zbraň, ale v množství je síla, věřím tomu. Tak tady máme první kvína mrtvá a vidíme naše zerglingy, jak padají
ve velkých počtech padají a nezabíjejí skoro vůbec nic, ale nakonec zvládli tu armádičku nějakým způsobem ukousat. Padlo na to absolutně všechno, co jsme měli a kolega tady ještě přivádí minu, další minu, jedné miny jsme se nezbavili, tady liberátor, který nám bude střílet na naše nebohé larvičky a tady nepřítel nás bude teďka dost otravovat benčí. Já jsem prozíravě postavil spóru tady, která má detekci a může vlastně vidět tyhle ty neviditelná letadýlka a zároveň na ně střílet, ale nemáme žádnou sílu, která by mohla vlastně odrazit nebo tento vrtulníček. Zároveň tady máme tohodle liberátora, který nám bude one-shotovat naše drony a naprosto dokonale mu obětuju svoji těžbu. A vypadá to, že mě zachraňuje v tenhle moment jen to, že náš nepřítel neexpandoval tak rychle, jak mohl a teprve teďka rozjíždí druhou base a všechno investoval do své armády, kterou já jsem mu asi vlivem velkého štěstí a palcem nahoru od všech bohů starcraftích jsem mu dokázal zlikvidovat. Si můžeme všimnout, jak ty dva helbati nám naprosto smazali ten náš útok malej, který tady měl jít na roztrhnutí produkce našeho nepřítele. A tady vidíme, jeden vrtulníček nás tady komanduje, já jsem postavil 2 spóry, který zničili toho liberátora, to tady není vidět. A s čím mi velice pomohl a ani si to neuvědomuje, tak je to, že můj nepřítel stáhl svojí benčí z neviditelností a klidně jí mohl vzít sem nahoru a klidně mě tady mohl dál otravovat, protože já bych v tenhle moment asi nevěděl, co vám dál nic jiného dělat. Vidíme, že liberátor asi přežil, tak ho jenom moje spory vystrašily a momentálně můj nepřítel tady jednotky nějakým způsobem reorganizuje a kumuluje další armádu, kdežto já můžeme se podívat, že mám v podstatě, mám o pár dělníků víc než on, i když mi těžbu dost zásadním způsobem narušil a mám tady přesaturovanou bázi, tady druhou přesaturovanou bázi, takže bych to mohl lehce optimalizovat. Ani nevím, kam teď padají moje APM, protože se tady vlastně nic neděje v téhle hře, ale můžeme vidět, že stavím vlastně lair, ani nevím z jakého důvodu, tady jsem si udělal hečku, další nějakou makroheč, abych měl víc larev, protože nestíhám ani svoje makrocykly a nestíhám dělat vlastně a tvořit nový larvy. Takže momentálně teda vidíme, že se tady nic zásadním způsobem neděje, jenom pomalu vytvářím nějakou menší armádičku zerglingů, která doufám, že spíše odstraší mého nepřítele od potenciálního útoku, než že bych měl pocit, že ho dokážu s tou armádou zničit. Tak můj nepřítel, vypadá to, že staví 3. command centrum, který dělá tady jenom z toho důvodu asi, aby mohl vytěžit těchto pár minerálů. Tak máme tady jednoho vikinga, který se blíží, tak proběhl sken tady místa pro mou další základnu, jestli náhodou se tam základ nenachází, kamaráde nenachází, já jsem si zvolil, nevím z jakého důvodu, tu základnu, ale vypadá to, že momentálně moje strategie funguje, jelikož to vypadá, že mám převahu jak ekonomickou, tak i vojenskou, i když nevím, jestli moje složení jednotek je zrovna ideální odpověď proti nepřítelovému helbatí skvadře. Ale dobře, budeme pořád věřit tomu, že v množství je síla. Já jsem tady poslal jednoho droníka na scout, který umřel, ale vyprovokoval útok mého nepřítele proti mně. On tady má takovou menší armádu docela pěkně stavěnou nebo je to pěkná struktura proti tomu, co na něj můžu poslat momentálně já, jelikož mám v podstatě jenom velkou skupinku zerglingů a nic jiného tady vlastně nemám. Ale doufám, že tohle je dostatečná síla, aby dokázala odrazit mého nepřítele. Tak tady už se nám to schyluje, on nám hodil sken a jde do útoku. Já posílám všechno, co mám a vypadá to, že útok byl úspěšný, i když za jakou cenu. Ano, za jakou cenu. Ta cena byla, že mě to stálo celou moji armádu
On tady má ještě jeden defenzivní tank, který se mu taky smazal a momentálně to teda vypadá, že on mi v podstatě zničil úplně všechno, kdežto mu tady ještě pár jednotek zbylo, tady nějaký liberátor, tady nějaký tank, který neposlal do útoku. Já mu ten tank budu samozřejmě zničit a pár rychle remaxnutých zerglingů používám k tomu, že zkusím menší harassment a zkusím mu narušit jeho těžbu. Jelikož vím, že on neměl žádný jiný základny, tak v podstatě jeho těžba momentálně spočívá v této základně, v této druhé naturální expanzi a on si tady krásně uzavřel tuhle skupinku pracovníků a já mu ji takhle pomaličku ukoušu svými zerglingy, což v podstatě zdevastuje jeho těžbu, jelikož on už má svoji první base téměř vytěženou a tu třetí ještě pořádně nezačal, takže vidíme, že náš harassment k zerglingu pomaličku dokončil svou práci a dokázal zničit těžbu mého nepřítele. Ještě tady pár nešťastníků je, já jsem je zkusil stáhnout. Miny po cestě naprosto roztrhaly moje úžasné zerglingy. Ale cítím krev, cítím příležitost, takže jsem naakumuloval zase menší armádu zerglingů. Kdybych byl trošku chytrej, tak už mám larev, že nevím co s nima a mohl bych vytvářet spoustu jednotek. Jak vidíte, bank surovin je docela obrovský, ale nedokázal jsem s tím naložit dobře. Jak můžete vidět, tak tady jsem si naprosto nechal rozpustit svou armádu zerglingů. Úplně rozpustit tady helbaty a říkám si, co já s tímhletím budu dělat. Dělám nějaký upgradey, doufám, že ty upgradey mi pomůžou v tom mým snažení. A pořád postavil jsem další makroheč, abych měl víc larev. Daleko efektivnější by bylo, kdybych tady mám kvínu, která má naprosto plnou energii, kdybych tu energii dokázal rozprostřít mezi svoje hečky a měl tím způsobem tady další kvína, která má úplně plnou energii, takže vidíte, že jsem se vůbec nesoustředil na larvy a měl bych jich daleko víc, kdybych se na to soustředil. Navíc tady si můžete všimnout, že v mém shortcut řádku tady v mojí zkratce je 5 heček, což znamená, že já jsem si tam tu 6. makro, kterou jsem si postavil, ani nepřidal. Mám pocit, že si tam nepřidám celou hru, takže další chyba, která ale, jak si můžete všimnout, není tak strašná, protože můj nepřítel je nejspíš o něco horší, než jsem já. Takže to mi hraje do karet a to je vlastně jediný způsob, proč v této hře ještě ve 14,5 té minutě nejsem rozdrcen. Je to jen kvůli tomu, že můj nepřítel je větší lama, než jsem já. Tady postavím další hečku, další bázi. Je tady jeden smutný liberátor, který tady pořád stojí a já jsem začal produkovat, jak si můžete všimnout, ano, začal jsem produkovat hydralisky proti vzdušným cílům primárně, což znamená tady medevakum. A ano, tady máme menší armádičku mého nepřítele, který tuší, že jsem roztěžil tuhletu bázi tady v rožku a jde se na ní podívat. Má tam v podstatě, nevím proč si nevytvořil víc nějaký pěchoty, má tam vzdušnou sílu, ale já už jsem na to připraven a moji hydraliskové tady jsou také na to připraveni. Můžeme si všimnout, že tady můj enemy naprosto zbytečně neobětoval Banshee, ona to přežila, nepřežila to moje kvína. Stáhnul jsem, naprosto profesionálně jsem stáhnul tady drony z této base a obětoval jsem tuhle baseku mému nepříteli, což mi koupilo pár vteřin na to, abych si svoji armádu přeorganizoval. Jak si můžete všimnout, nemám ani na svých bailinzích, nemám ještě rychlost, takže chodí naprosto pomaličku, nejsou schopní vůbec ničeho a tak naprosto mý hydraliskové zničili vzdušné síly mého nepřítele a já se cítím jako vítěz. Tento moment se cítím jako vítěz, cítím se úžasně skvěle, vyhrál jsem skvělou bitvu, naprosto vyrovnanou proti silnějšímu nepříteli, který uměl mikro takovým způsobem, že já jsem si ani neškrtnul. Ne, samozřejmě bylo v tom kopa štěstí a neschopnost mého nepřítele, ale na to se historie neptá. Důležité je, že jsem tento boj s osudem vyhrál a pokračuji dále. Beru bandu svých zerglingů a
pluji přes mapu a cítím krev. Chci tu krev, tady máme defenzivní tank, jeden bohužel, takže mý dva zerglingové tady naprosto dominují a absolutně ponižují tento teranský tank a dále šikanují teranské dělníky, kteří prchají místo toho, aby tyto zerglingy zničili a skupinka zerglingů tady číhá a čeká. Říkám si, ano, tuto těžbu jsem přerušil. Co více ještě může být v mých zergských silách a co ještě zvládnu a dokážu. Tak, dokázal jsem rozpustit zerglingskou armádu, ale mezi tím podívejte se na to. Mám tady sílu, která je naprosto ohromná. Byla by ještě větší, kdybych si všimnul, že můj supply block je naplněn a že nemůžu vytvářet další vojáky. Říkám si, co pak se to asi děje, kluku, proč nevytváříš další jednotky? A ono je to jenom moje neschopnost a hloupost, ale vytvořil jsem overlordy, vytvořil jsem jich haldu, asi tak 5krát tolik, než bylo potřeba, ale to mi do konce hry vystačí a já si říkám, mám naplnit tento 200 vojákový supply limit a pustit se do svého nepřítele plnou broučí silou? A moje odpověď je ano. Jak si můžete všimnout, vytvářím další 14 hydralisků, což mi naplní můj bank a v tento moment na ně nečekám. Říkám si, nač čekat, hydraliskové, podívám se, můj nepřítel tady zbalil svého liberátora a ničí moje overseery, kteří jsou naprosto nevinní a já jdu se svou armádou přes mapu a šikanuji svého nepřítele. Mých 14 zbývajících hyder, které jsem si vyrobil, čekají v základně, je to taková moje podpora, co kdyby, nikdy nevíme, tak a tady už si můžeme všimnout, jak ničíme svého nepřítele. Naprosto dominujeme, on tady má pár jednotek statické obrany, ale vůbec k ničemu mu to není. Můžeme si všimnout, že můj obří skill, takzvaný A-move, útok přes Ačko, který vůbec neřídím a nijak neřeším, oplývá mým skillem a můžeme si všimnout, jak to zkrátka krásně funguje. Hydry jdou, stojí, běží, střílí, zabíjí, zkrátka všechno nádherně funguje. Tady máme Engineer Bay, kde jsou upgradey mého nepřítele, ty byly teď momentálně smazány, nejspíš má ještě jeden někde v základně, ale to nebudeme řešit. V tenhle moment se cítím jako vítěz, tady máme minu, kterou jsem mohl zničit, je jich tady po mapě ještě pár posázeno, ale ty miny si vyžerou tady zerglingové momentálně, ale jak si můžete všimnout, moje broučí síla je tak naprosto neskrotná a obří, že jí žádné miny absolutně nezastaví, vůbec ji nezajímají. Já tady mám zergskou šikanu svého teranského nepřítele v plné síle. Není to úplně pravda, protože samozřejmě mohl jsem hydry rozprostřít, ale můžete si všimnout na moje boží APM. Ano, mých 100 APM jde samozřejmě do budování ekonomiky, já všechno obětuji tomu, abych fungoval naprosto efektivně, krásně a jak si můžete všimnout, funguje to. Můj nepřítel se stále nevzdává a já si říkám, co pak mě to asi ještě v této hře čeká. Poslal jsem pár zerglingů na scout po pár základnách a nikde nic nevidím. A ano, máme tu vzdání se, nepřítel to vzdal, neměl absolutně žádnou šanci proti našemu skillu a tohle to byla první hra. První hra, kde vidíte můj obří skill a naprostou dominanci zergské armády nad teranským nepřítelem. Tak a máme tu další hru s Protosem, která nám vlastně ukáže, jak dokonalý hráč StarCraftu já jsem. Ukážeme si trochu něco jiného, protože můj nepřítel tady začal mě otravovat. Můj nepřítel použil droník, aby mě tady začal otravovat. Chtěl jsem si tady postavit základnu, on mě samozřejmě nenechal. Načež já si říkám, já na tebe vyzraju, kamaráde. A svůj dron jsem nechal tady bezelstně téměř umřít. Opět se mi nepovedlo postavit tady nějakou základnu, takže jsem šel na místo třetí base, kde jsem postavil svoji expanzi a říkám si tak a teď jsem na tebe vyzral, opravdu jsem si to myslel, měl jsem za to, že
moje expanze je naprosto dokonalá a všechno zkrátka funguje. Co jsem tady pokazil, je samozřejmě není to moje vina, není to v žádném případě moje vina, mám tady přesaturovanou svou bázi, nemám tady žádný půl, už jsem mohl mít v podstatě vojenskou budovu, abych mohl stavět nějaké jednotky, zakládám ji teprve až teď, načež můj nepřítel tady je v plné expanzi své základny, brzo začne produkovat vojenské jednotky a já jsem tady zrušil jednu expanzi a říkám si, tak to jsem na tebe teďka hodně vyzral, kamaráde. A on jde a staví tady pylon. Řekl si, no tak když tobě to tak jde, tak já tady začnu stavět pylony ve tvé základně a ty s tím momentálně nedokážeš nic dělat, protože tvoje vojenská budova se teprve staví. Já to vím, protože jsem tam byl a ty nevíš nic, protože jsi u mě nebyl. I když to tady můj overlord byl v jeho základně samozřejmě, a viděl, co tam tak mohl vidět, podíváme se, viděl tady všechno, viděl tuhle budovu, která produkuje jednotky a tuhle další, která nevím, co dělá, protože za proto si neumím hrát, takže vůbec nevím, co se tady děje a můj nepřítel tak staví tady první kanon, se kterým já si momentálně nemám jak poradit, protože ještě, ano, už je dostavená moje budova a já stavím Queenu, která doufám, že to všechno spasí, ale to, co se stane, nejspíš tak je to, že zemře ponižující smrtí. A kdybych si nechal tu spodní expanzi, tak jsem momentálně mohl těžit aspoň tam a bylo by to všechno asi dokonalejší. Já jsem jdu s těma svýma dronama, jako kdyby tam ta expanze byla a jako kdyby se tady nějaká základa nacházela, ale žádná se tam nenachází. Já drony přesouvám úplně jinam a dostávám tady kotel od svého nepřítele a moje hrdiná Queena vyskakuje, střílí po kanónech a samozřejmě to, co se stane, je jenom to, že umře naprosto zbytečně a já tady nevím, co dělám. Ano, založil jsem tady základnu, která asi doufám, že si ji nepřítel nevšimne a pokud není ňouma, tak si ji všimne velice rychle. A on si říká, hej, on nemá druhou expanzi, tak to asi nějakým způsobem budu muset vyřešit. On tady je na jedné základně a nevím, co momentálně dělá. Já stavím spine scrollery a doufám, že vlastně mě ty spine crawlery naprosto spasí a zachrání mou situaci. Akumuluju tady menší vojsko Zerglingů, který je naprosto neefektivní proti protoským jednotkám a momentálně nemůžu dělat vůbec nic. Mám tady jednu macro hedge, stavím další jednotky, doufám teda aspoň, že stavím další jednotky, ano, tady dalších 8 Zerglingů a teď se mi bude postupně dodělávat jedna hečka, která doufám, že trošku narovná mou produkci. Mám tady další Zerglingy, ano, je to pořád, je to menší armádička, ale pořád je absolutně maličká oproti tomu, kdyby tady můj nepřítel začal víc spamovat trošku ty kanony, mohl mě odrovnat, ale jak si můžete všimnout, to nedělá a dává mi šance. Dává mi šance a já se jich chytám. Vidíme tady spodní základna, má tady larvy, mám místo vlastně ve svém supply, mám i suroviny, ale drony nedělám. Víte z jakého důvodu? Já taky ne. Nevím, prostě je nedělám. Asi si myslím, že už není potřeba víc dron, že mám tak silnou strategii, která předčí nedostatek surovin a nedostatek skillu a strategického myšlení, kterým já oplývám. Můj nepřítel je naprosto šokován mou strategií a tak svou probu tady staví do prostřed cesty a říká si, kamaráde, to snad není možný, on snad nic nedělá. Ukaž, půjdu se podívat. A jde se podívat a vidí, že tady není žádná základa a říká si, hej, on snad bude muset mít někde jinde a přichází a ano, skutečně nachází mou základnu a teď si říká, aha, tak proto on ještě nevzdal hru, on tady má další základnu. To je ale lišák šikovná, co já pak mu provedu. A bere svoji armádu zelotů, která je sice malá, ale bude dostačující proti tomu, co já tady mám nejspíš. Já už tuším, že se na mě blíží útok a tak, než abych vytvářel nějaké jednotky a tady spine crawlery a snažil se nějak ubránit proti tomuhle protoskému útoku,
tak prostě utíkám, zbabile zdrhám, ale ve smrti není odvaha, statečných je plný hřbitov, jak se říká, a já přesaturovávám svou base a říkám si 21 dron na jedné minerální lajně, to je přesně to, co moje strategie v tento okamžik potřebuje. A vysílám své zerglingy, vysílám je proti kanonům, které tu jsou, říkám si, možná bude rychlejší zničit tenhle ten pylon, ale kdybych je nechal ničit i ty kanony zepředu, tak bych jich možná nestratil více než polovinu, jak se momentálně stalo, ale historie se opět neptá, já ničím, naprosto surově ničím protoské kanony. Tady ubytoval jsem jednu základnu, říkám si 400 minerálů, co to je, kamaráde, nic to není, nic se neděje, mám tady Void Ray, svého nepřítele ve svých overlordech, ale to mě nezastaví, to mě nevadí, jak si můžete všimnout, vůbec mě to nevadí z toho důvodu hlavně, že nemám žádnou armádu a tak se nedostávám do supply bloku. Nebyla to strategie, ano, opravdu čekal jsem, že přijdu o své overlordy a tak bylo strategické ode mě to, že žádné jednotky nedělám, abych se do supply bloku nedostal, což se nakonec stejně stalo. A znamenalo to pouze jedno, měl jsem v tento okamžik mít svou armádu ještě menší, než jsem měl. Tak v tento moment teprve dodělávám Metabolic Boost. Ano, jak si můžete všimnout, první základní upgrade svých základních jednotek dodělávám v 8. minutě této hry, ale vůbec nic to neznamená. Věřím pořád tomu, že na jedné základně, kterou momentálně oplývám, a nespůsobil jsem svému nepříteli, to musím podotknout, svému nepříteli jsem nespůsobil momentálně nejspíš vůbec žádné škody. Ano, můžeme se podívat, že svému nepříteli jsem zničil 4 budovy, možná 3 a 1 probu a stálo ho to 500 minerálů, kdežto on mi zničil už téměř za 2000 surovin a stejně tak můj nepřítel má neuvěřitelný příjem, naprosto nenarušenou produkci a všechno u něj krásně funguje a u mě nefunguje vůbec nic. Tak můj nepřítel útočí a já si říkám, pořád to není na prohru, není, nevzdávej se, kamaráde. Nechám ho jít na svou rampu a tady zaútočím a tady použiju všechno, co mám, a to je pár zerglingů a 2 queeny. Ano, spinecrawlery opravdu pomáhají, já mu ničím na rampě všechno, co se hne, jenomže ono se tam nic nehne a já mu nic neničím. On mi zničil mou statickou obranu a já si pořád říkám, kamaráde, tohle to zachráníš, vyrábíš tady 20 zerglingů, kteří to spasí. Ano, používám své hrdinné drony, říkám si, ty mají takové DPM, že to prostě spasí. A podívejte se na ten neuvěřitelný obrat, který tady nastává, 20 zerglingů vybíhá, ničí, samozřejmě ne letadla, protože tak daleko nevyskočí a je konec, přátelé. Zdál jsem to, protože jsem si řekl, tu hru jsem měl možnost ještě otočit. Viděl jsem tady asi tak 25 různých strategií, při kterých se dala tato hra otočit, ale já to neudělám. Já ti tu výhru daruju za tvou statečnost, zasloužíš si ji a já nechci tuhletu hru vyhrát a to je přesně ten důvod, proč jsem ji nevyhrál. Je to jenom kvůli tomu, že jsem ji vyhrát nechtěl. Tak a máme tu třetí hru, bohužel není proti Zergovi, to bychom si ukázali něco jiného z mého repertoáru strategií a zkušeností, ale bohužel musím vás o to připravit. To, co tady máme, tak je boj opět proti Zergovi, kde si říkám, minule jsem to neustál, lehce mě ten Protoss zdevastoval, teda nezdevastoval vůbec nic, nemohl mě nějak ohrozit, to, co se tam vlastně stalo, je, že já jsem mu tu výhru daroval, ale tady si říkám, napravím si reputaci, tentokrát ti to nenechám a nebudeš to mít tak jednoduchý, no ani předtím to neměl jednoduchý, ale já jsem to zkrátka daroval, to jste si mohli všimnout, že můj skill byl naprosto neomylný a já se můžu podívat, že vytvořím drona, tento dron jde sem, protože proč ne, říkám si, podívám se tady z rampy, co pak tady vidím, je tady vlastně krásné místo na svoji druhou nebo třetí bázi. Proč pak bych se zatěžoval těžbou, prostě je to klasický mostevský pracovník, říká si, proč já bych pracoval, když mi ty peníze na účet přijdou tak jako tak. A potom, co si dal 5 cigaret a svačinu, tak se zapojuje do těžby a říká si, OK, tak teď už se do toho pustím, jdeme na to, kamaráde. Mám tady jednu probu, která jde na expedici,
vytvoří tady pylon, čehož já jsem si asi mohl všimnout, ale nejspíš jsem si nevšimnul. Dal jsem dronu a říkám si, pojďme postavit expanzi. Je tady minuta hry, proč bychom neexpandovali. Vytvořím druhou hečku, všechno jde naprosto krásně, můj Overlord se vrací, říká si, proč já bych letěl tak daleko, vlastně já to mám doma rád, postavím se tady na ten sloup, tady je to pěkný, tady to mám rád, podívám se na ten pylon, ty brďo, to je krásný protoský pylon, takovej jsem ještě v životě neviděl. Pojďme, podíváme se na něho ještě z druhé strany, no to je nádhera, vlastně obdivuje ten pylon všemi svými smysly, a říká si, postavím se sem. A proč ne? Já jsem to vlastně vidět nechtěl. Mě to vlastně vůbec nezajímá. To, co já chci dál, tak je jít, pokračovat ve své expedici. Já tady mám expanzi. Můj nepřítel tady vytváří další pylon. On má vlastně takový přebytek materiálu, že si říká, vytvořím pylony všude po mapě a oni mi dají nějaký pasivní příjem. V podstatě každý pylon, který on tady postaví, tak mu jednou za 7,5 vteřiny koupí novou akci Tesly, takže vlastně každý ten pylon mu dá pasivní příjem v dolarech, který on ale nevyužije, protože se ve StarCraftí hře utrácí jen minerály a Vespín, nebo tady gas, nebo plyn, nebo jako co chcete. Ale říkám si, pošlu dronu na scout, říkám si, co on tady vytváří s těma pylonama, je to nějaká blbost, strategie naprosto nesmyslná, to, co já udělám je, udělám scout. Vezmu svého droníka a podívám se do základny svého nepřítele. Říkám si, tak má tu nějaké budovy, jsou tu 2 budovy, staví 3. budovu a to, co tady nemá, jsou jednotky, což mě dost sklidňuje a říkám si, proč pak ten chuligán nemá žádné jednotky, co pak on vymýšlí. Ale neřeším to, vracím se se svým dronem do své základny, tady můj Overlord stále obdivuje tyto pylony a můžeme se podívat, že vůbec nedominuji v těžbě ani v jednotkách, mám tu 24 dron, on má 24 prop, jsme na tom naprosto úplně stejně i přesto, že můj nepřítel tady dělal blbosti s pylonama a já jsem se naprosto plně věnoval svojí produkci a mám tu 3. hatch, 3. základnu v 3,5 té minutě, kdy už nejspíš jsem měl mít asi tak dalších 852 pracovníků a nemám je, protože si říkám na co. Můj nepřítel tady vysílá jednotku, povolal jednotku, vysílá ji, aby mi se snažil ohrozit můj základnu, mě to naprosto vůbec nerozhází, já vím, že se nic neděje. Vytvářím tady 10 zerglingů, to, co vůbec nevytvářím, tak je Metabolic Boost, což je základní upgrade, protože jsem si teprve před pár vteřinama všimnul, že za těch 5 minut tady skoro souběhla hra jsem nenatěžil ještě ani smítko plynu a vůbec na ten upgrade nemám plyn a v podstatě jako tady tu herní měnu, takže jako nemám prachy. Posílám zerglingy, kteří jsou naprosto bezmocní proti této protoské jednotce Stalker. Ale říkám si, odeženu ho aspoň od své základny. Bude mi to stát nejspíš asi 500 minerálů, ale já to dokážu. Vytvořím další zerglingy a říkám si, počkám, až tady udělám svůj upgrade na rychlost. Ano, tady nepřítel tady běhá se Stalkerem, odhání mě a já se vracím do své základny a říkám si, pojď blíž k tomu Spinecrawleru a ukaž se. Já samozřejmě vidím celou dobu, co se tady děje, protože můj Overlord tady také ví, co se děje a předává mi informace a já chci tu krev, cítím tu krev, chci zničit toho jednoho Stalkera, můj nepřítel mi ho dává a já si říkám, konečně to za to stálo. Mí zerglingové útočí, neníčí protoské jednotky, zničili jednoho zelota tady mrzkého, druhého, ale Stalkera si nedají, na Stalkera nemají pořád rychlost a můj Metabolic Boost je stále v nedohlednu. Já se vracím do své základny, kde už je další početná jednotka mých zerglingů a říkám si, zničím aspoň ten pylon. Je to pár krystalů, které můj nepřítel musel utratit a to, co já mám, a vůbec si to nevšímám, je 1500 minerálů v banku, říkám si, co já bych se tady otravoval s nějakou těžbou, když prostě můžu akumulovat minerály, který případně po svým nepříteli budu házet v
případě nejvyšší potřeby vezmu minerály ze své banky a budu je střílet katapultem nebo prakem na svého nepřítele, protože na co vyrábět jednotky samozřejmě. To, co mě zdržuje momentálně, tak jsou larvy, které nemám a mám tu queeny, které se snaží vytvářet další larvy, ale je jich pořád málo. To, co jsem mohl už s těmi minerály dávno udělat, je vytvořit například další 2 makroheče, které se nám staví zde. Ano, já vidím do minulosti a naprosto si pamatuju, že jsem si tyhle ty makroheče založil a postavil a jak můžete vidět, už teď momentálně se blíží ten kritický moment, to kritické množství zerglingů, které je nezastavitelné a sice žádné se neprodukuje, ale mám ho ve své hlavě. Mám tu 20 zerglingů, můj nepřítel je stále pozadu, ale jak se můžeme podívat, mám ekonomickou výhodu. Můj nepřítel je stále na 2 základnách, dává všechny svoje minerály a všechny svoje zdroje, které on produkuje, dává do upgradeu a jednotek. Jestli je to dobrá strategie, si nejsem jistý, protože, jak si můžeme všimnout, máme tu Dark Shrine, která nám dovolí, nebo našemu nepříteli dovolí produkovat templáře, temné templáře, kteří mají neviditelnost a jak jste si už mohli z první hry všimnout, neviditelné jednotky, něco, s čím já se umím potýkat a nedělají mi vůbec žádný problém a myslím si, že ani v této hře nepřinesou žádné problémy. Já tu postavím 2 ledvinky, Evolution Chambery, ale jak si můžete všimnout, vůbec se nezaobírám tím, že bych v nich zadal upgradey, protože říkám si, na co upgradey, zbytečný minerály, když můžu akumulovat svůj bank zdrojů, který chci, aby byl nekonečný. Ano, vytvářím tady nebo zakládám 5., 4. základnu, jak si můžete všimnout, a můj nepřítel používá leteckou jednotku, tady Oracle, a jde puzerovat moji základnu. Já si ji stále nevšímám, i když už bych asi dávno měl a mohl jsem si ji všimnout, myslím si, že na ní bylo vidět. Když se podívám, ano, bylo jí vidět, jenom já nic nedělám, protože říkám si, není potřeba. Dokud neútočíš, budeme kamarádi, prostě friendly jako v Rustu, známe to, mávneme na sebe, jsme kámoši, nic si neuděláme, ale můj nepřítel jde do útoku a ničí mi drony. 1 drona, 2., 3., všechny postupně umírají. Já zakládám spinecrawlery místo protivzdušné obrany. Už mi tu umřelo asi 8 dron a já jsem pořád nedokázal ten Oracle zničit. A můj nepřítel nabíhá do pasti, protože tady mám queenu a místo toho, aby si to trošku pohlídal, tak a mohl mě tady ještě dost zbuzerovat, tak no, teď jsem se zaskočil, ale zkrátka Oracle byl zničen, stavím tu detekční turetky a můj nepřítel přichází s prvními neviditelnými jednotkami a ničí mi první base. Když to můžeme se podívat, že mám ekonomickou dominanci, mých 5000 minerálů tohleto vůbec neohrozí a můj nepřítel nakládá své neviditelné jednotky, odchází z báze. Přestože já nemám saturované báze, tak mám minerálu, že nevím, co s nima a můžu s nima tapetovat, kdyby to bylo možné. A můj nepřítel stále neexpanduje, přestože máme 9. minutu a říká si, není to potřeba. Moje základna je opět pod neviditelným ohrožením, ale já už jsem tady měl nějaké detekční turety a tak jsem naprosto zdevastoval nepřítelovi neviditelné jednotky a říkám si, nebudeš mě, kamaráde, tady buzerovat, já vím, jak na tebe. Pokračuju s upgradey a říkám si, půjdeme se podívat do nepřítelovy základny. Mám dost surovin, jednotek sice málo, ale jdem se na to podívat. Vidím, že můj nepřítel teprve zakládá 3. základnu, což mi má něco říct, ale mě to neřekne vůbec nic, protože nemám zkušenosti s touto hrou a nevím, co si s tím mám počít. Ale říkám si, asi je to na dobré cestě, nevím. Víte co, radši půjdu do lepších jednotek. A to, co jsem udělal, je, že jsem založil tady Hydralisk den a říkám si, pokud ty máš nějaká letadýlka, která já jsem tady viděl, tak já přijdu s hydralisky. A do toho si říkám, možná na pozemní útok není nejvhodnější jednotka zerglingové, ale když jich bude dost, tak to přece musí stačit. Pokračuji naprosto profesionálně v šíření creepů, mám tady pár tumorů aktivních, ale
nepokračuju v rozšiřování, radši posílám Queenu do prostřed mapy a můj nepřítel jde opět s neviditelným útokem. Mám tady sice jen 5 dron, protože jsem tento útok přesně čekal a právě proto tady žádné jednotky nejsou, ale vzal si 5 kilů a pokračuje dál, což si myslím, že se mu stane osudným, i když ne, tady není žádná detekce. A ano, posílám své zerglingy, kteří útočí, jak je možné, že útočí. Ano, mám tady Overseera, který odhalil neviditelné jednotky a mý zerglingové si naprosto podali tyto neviditelné jednotky. A říkám si, OK, teďka, až se dodělá můj upgrade, tak je nejspíš čas na to, abych zadal nějakou odplatu. Vytvářím tady nějaký detekční turetky. Ano, mám tady turety s detekcí a říkám si, kamaráde, tobě se to strašně zlem vymstí. I když mám pořád jenom 50 dron, můj nepřítel má také 50 probů, tak já mám ekonomickou dominanci především v mém banku. Mohl bych vytvořit spoustu jednotek, ale říkám si, proč abych to vůbec dělal, šetřím si larvy a čekám na správnou příležitost. Nevím na jakou, nemám vůbec žádný problém s tím, že zaostávám jak technologicky, tak ekonomicky, tak mentálně zaostávám. A mám Hydralisk den, ve kterém nedělám žádné upgradey, přestože hydry stavím. Ano, mám tu 26 hyder, které brzy obohatí mou armádu a naplní zhruba 50 jednotek v mém supply banku. Tak přichází, tak opět tady přišel nějaký harassment neviditelných jednotek, který jsem odrazil svými zerglingy a pořád říkám svému nepříteli, kamaráde, já mám jenom zerglingy, já nic jiného neumím a to, co tady potutelně stavím, tak je Roach Warren a říkám si, měl bych možná přijít na rouče, protože mý zerglingové jsou velmi slabí a už jsme dost daleko ve hře na to, aby můj nepřítel měl spoustu mechanických jednotek, proti kterým budou mít zerglingové slabí. Já proběhnu 4. a 5. základnu a zjišťuju, že můj nepřítel tam nemá žádnou základnu. Těží pořád na 3 a já si říkám, kamaráde, to je čas pro útok. Já jsem vlastně svoje zerglingy obětoval jenom kvůli tomu, abych vyprovokoval menší útok, což se nestalo a mezi tím mohl svou armádu doplnit o více roučů. Nebyl to omyl, byl to naprosto, neslyšíte žádný sarkazmus v mém hlase, byl to celou dobu záměr a můžeme si všimnout, ano, mého dokonalého mixu armády, který se skládá, tady podíváme se, nepodíváme, protože nám to neukazuje, ale můžeme se podívat tady a můžeme se podívat, ano, mám tady 15 roučů, mám tady 26 hydralisků a 49 zerglingů, kteří jsou jenom vlastně potrava pro děla, jak se říká, a takový ty jednotky do první linie. A můj nepřítel opět tady posílá neviditelnou jednotku jenom tak, aby se podíval, tady taky posílá jednu jednotku, aby se podíval, ale naprosto zbytečně přišel o vojáka, tady dalšího mi ale zničil. Já posílám své drony, hrdinné drony, které ničí neviditelnou jednotku mého nepřítele. Tady se neděje vůbec nic. Neviditelní Dark Templáři jsou velmi silní a já posílám svoji armádičku proti neviditelným jednotkám, protože už mě to nebaví a zároveň tady odchytávají mou Queenu a já si říkám, tak pojďme teda na střed, pojďme se na to podívat a koušu svého nepřítele v hrubou silou. Nevyprovokoval jsem opět útok, můj nepřítel má spoustu zelotů a také má spoustu archonů a kolosů a tady staví další neviditelné jednotky, proti kterým má pocit, že jsem bezbraný a stále se nepoučil. Já tady mám naakumulovanou menší armádu, ale říkám si, doplním ty 2 kila a potom půjdu na nějaký útok. Tak v mý produkci ale nejsou žádné jednotky, jak se může podívat, larev, mám naprostý přebytek, vůbec opět nevím, kam padají moje APM a můj nepřítel se rozhodl ničit mou produkci.
Já jsem zdevastoval jednu část tady harassmentské armády, potom nepokračuji dolů, protože říkám si, proč bych mu nedal pár killů zadarmo, ať z té hry taky něco má. A on naprosto zdevastoval mou armádu, mé drony. A já se s armádou vracím na své místo. Opět nevracím se na své místo, jdu si pro nějaký kill, taky už chci cítit tu krev. Říkám si, dobře, tak jdeme na to. Máme tady spoustu larev, vytvářím 13 hyder, 11 roučů a tady reorganizuji svou armádu. A můj nepřítel jde opět na nějaký menší harassment, ale to mi vůbec nevadí. Já už se pouštím do jeho základny, do jeho hlavní armády a vidíme tu obří střed archonů, kolosů a mé armády, která si připisuje také pár killů. Je to méně, než bych si představoval, ale něco si sebou berou. Celá armáda kolosů u mého nepřítele zůstává zachována. Vůbec nic jsem mu tady neudělal. Já tu mám menší defenzivní armádu, která se vypořádá tady s harassmentem, ale tento útok vyprovokoval mého nepřítele k protiútoku a to, co on neví, takže já už tu mám téměř remaxnutou novou armádu a jak si můžete všimnout, 2 mutalisky. Tyto 2 mutaliskové naprosto spasí veškeré mé snažení a myslím si, že vyhrajou v podstatě celou hru. Tak, mám téměř remaxnutou armádu a to, co se mi v hlavě vlastně odehrává, je to, že pojďme na útok. A zachytávám svého nepřítele naprosto nepřipraveného. Má tu spoustu kolosů, jak si můžeme všimnout tady, ano, hrdiný mutalisk si připisuje první kill, druhý kill, který nebyl jeho, ale věřme tomu, že měl velký podíl na tomto. A já si říkám, teď, když jsem zničil všechny ty kolosy svého nepřítele, tak je ten pravý útok. Nebo pravý čas pro útok. A přesouvám se se svou zergovskou armádou, zkrátka. A jdu si pro ty killy. Mám tu mutalisky, sice jenom 2, kdybych bylo víc, tak bych ještě více dominoval, ale není to potřeba. Moje pozemní síla je ohromná. Můj enemy tady má opět pár jednotek neviditelných a já si říkám, hej, ty už nevíš zkrátka, co bys se mnou dělal. Tady může se podívat na tu dominanci. Vůbec si nevšímám toho, že tady dole je roztěžená další základna, která mu nejspíš podří celou ekonomiku, ale já opět cítím krev. Máme tu mutaliska druhého, tito mutaliskové, můžete si všimnout, jak naprosto zdominovali tohoto kolosa, tady dalšího. Probíhá teď momentálně menší base race, ale neúspěšně, protože já už mám tady připravenou opět malou defenzivní armádu, která je připravená proti takovémuto útočníkovi a ničím tech svého nepřítele, ničím tu úplně všechno, co on tu v základně má a v tento moment si můj nepřítel říká, tak to nemá cenu. Lepšího hráče StarCraftu já jsem jak tě živ neviděl a to, co se tu odehrálo, je naprostá symfonie a musím ti gratulovat. Jsi dokonalý, úžasný hráč StarCraftu a nikdy nic lepšího jsem neviděl. To přesně si myslel ten můj enemák a to se mu odehrávalo v hlavě. A přesně po této hře si můžeme všimnout, že jsem dostal top 20 rank a jsem naprosto úžasným, dokonalým hráčem StarCraftu. Teď momentálně už se to přesunulo, je tady 44, toho si vůbec nevšímejte, vůbec mě to nezajímá. Když jsme začali natáčet, měl jsem tam 20 a to je to, co platí. Ano, v mém ledru tady můžete si všimnout, rank 20, to byl můj top a toho se budu držet, toho vždycky to budu všem ukazovat, nechám si to vytetovat a budu se s tím každému chlubit. Takže jak si můžete všimnout, vůbec nemusíte být dobří hráči, a tady zapnete StarCraft po 3/4 roce, i přesto, že předtím máte dohromady asi 20 zápasů proti AI a dostanete se do top 20 žebříčků. StarCraft je zkrátka úplně jednoduchá hra.
naprosto pro každýho to zajímá, každýho to baví, každý to hraje. A tady si můžete všimnout, jak dokonalý hráč jakým dokonalým hráčem se můžete stát, pokud budete sledovat turnaje a videa tak jako já. Tak to bude pro dnešní video všechno, tady si můžete všimnout, že to vůbec není těžký a jsem naprosto úžasný, takže díky, mějte se krásně a zatím čau.